Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska byla chuť natočit video, tak se do toho pustíme. Je to zase kartok po další době, protože mám tři takový témata a nechci se v tom moc pitvat, takže budou krátký a v jednom videu. Tak jdem na to. Všechny ty tři témata, ale spolu tak nějak jako souvisí. Já zkusím na konci, až se tady vypovídám, tak zkusím tu linku nějak pojmenovat. Já jako intuitivně vnímám, ale nevím, jak bych to přesně popsal. První téma Čaputová, to je možná budoucí slovenská prezidentka. Tak, a já jsem k tomu chtěl říct, jak prostě je super, že to Slovensko je v tomhletom inspirativní v těch prezidentech, že Kiska je z mýho pohledu super. A už jsem na něj slyšel ty hejty a tohleto, jo, takže klidně zopakujte do komentářů. No. Ale prostě to, jakým způsobem tu funkci prostě provozuje, je fakt inspirativní. A nebe a dudy proti prostě Zemanovi i Klausovi, ale Klaus ještě byl furt lepší než Zeman, mně přijde. A to už je ústý, teda tohle říct. No a teďka tam si myslí na ten post Čaputová, nevím přesně jméno, jak se jmenuje, já jsem se teď musel koukat ještě na to příjmení. A to je, ta byla na začátku úplně neznámá, a teďka už je favoritka těch voleb, protože to je vlastně kandidátka takový tý liberální jako části Slovenska, prostě proti Ficovi a proti, tam je jeden kandidát, co je ještě od Mečára a tak. A ona je teďka hodně v popředí, protože byli dva takový kandidáti, byl tam jeden vědec, který ho připodobňovali hodně k Drahošovi a ten se pak vzdal kandidatury, protože byli tak domluvený, že kdo bude na tom líp v průzkumech, tak se vzdá kandidatury, takže se vzdal kandidatury a řekl, ať lidi volej tu Čaputovou, což jí úplně vyšlo dopředu, teď už má nejvíc preferencí a zároveň prostě je odzbrojující v tom, jak je jakoby upřímná, autentická. To je jedna z těch dimenzí té spojovací linky, o které chci mluvit. Teďka v Respektu je totiž docela dobrá reportáž o tom, jak s ní jezdí po těch jako meetingách a tak. A jak je prostě fakt opravdu, jak si řekli, že bude se propagovat tím, že je prostě jenom jakoby pravdivá, že je sama sebou a bude prodávat ten svůj příběh, protože ona je jakoby advokátka, aktivistka, taková, že bojovala prostě proti různým korporacím a chránila obyčejní lidi, když to takhle, ale bylo to jen jednou nějaký skládky velký. Ale vlastně ta její aktivita dospěla až tomu, že se změnily evropský zákony a tak. A prostě zastává se lidí a fakt je taková plná prostě dobrá soucitu a takhle to říká, ale prostě protože to fakt v ní je, tak to ví, to lidi věřej a kdykoliv se s ní někde setkají, tak ji pak prostě chtějí volit a tak, jo. A prostě ještě je to navíc ženská, že jo, takže to je taky takový jako super z mýho takovýho feministického pohledu, že to je prostě taky takový jako prošťouchnutí něco, jak když byl Obama prezident v Americe jako černoch, i když taky nebyl zázračný prezident. A tak, no. Takže jakoby je to super. A inspirativní, to jsem chtěl říct. A to, co chci k tomu dodat, je zajímavá totiž věc, a tím se dostanu k té druhé části, myslím. Jo, snad jo, já už nevím, co to bylo, ale já se k tomu dostanu. Tam měli totiž zajímavý moment, já už jen. Že totiž v té kampani slovenský už se začínají objevovat prostě dezinformace a různý jakoby handlivý hlášky vůči té Čaputový a prostě nějaká antikampaň. Třeba stylu, že prosazuje to, že se budou brát děti lidem a budou se dávat homosexuálním párům, jo, to už je tak vtipný jen tohle číst, to je to druhý tabo, který co mluví. Že prostě tyhle, to je fakt na hlavu, ale že se rodí tyhle ty věci. No a ten její tým se zase řekli, jak se s tím budou vypořádávat, protože bojovat s tím prostě fakt nejde, to by museli sami posílat ty řetězové e-maily a sami si platit prostě nějaký troly na Facebooku a já nevím co všechno. Tak to dělají prostě tak, že kdykoliv se něco objeví, tak oni to nasdílejí jakoby na té stránce tý Čaputový a napíšou to tam k tomu, jak to ve skutečnosti je. Jo. Takže jsou jenom v tomhletom zase jsou takovýhle jakoby upřímní a tak. A zatím se spíš daří to, že ta antikampaní přivádí ještě větší pozornost a vlastně to nějakým způsobem funguje. Jenom tím, že oni s tím dobře umějí zacházet, anebo to je to, o čem chci mluvit, a to jdem teda k druhému tématu. To je jakoby, já už to vnímám teďka tak, co se týče svět těch sociálních sítích a právě těch fake news a informací a propagandy takovýhle, jakoby nebo nějaký handlivý propagandy, myslím. Nemyslím tý krásný západní propagandy, kterou chcem všichni věřit. Jo, že prostě já mám pocit, že už tohle je strašně jakoby vyčpělý a už prostě to už na to lidi ani nemůžu skákat, že už to je prostě úplně trapný. To je podobně takový mám pocit se SPD a Okamury, jo, i když mají teda furt slušný preference. Ale myslím si, že to už je tak jenom bublina, stejně tak jakoby ty sociální sítě a ten jejich vliv už je pro mě takovou jako bublinou, protože prostě už to je, jakoby všichni znají ty jakoby dezinformace, fake news a tohle, to už je tak častý v našem slovníku, jo, fake news je snad slovo roku minulý, jo,
ne, myslím, že to bylo vyhodnocovaný. Jako to je můj návrh, já nevím, jestli to fakt tak bylo. Jo, že už to prostě všichni mají a že už toho mají jakoby pokrk, jo. A proto ty, i třeba už teďka se rozšiřuje takový to hnutí, aby lidi se odpojili od Facebooku a tak, jo. Protože už prostě toho mají dost, už to jsou toho přesycený, protože to je prostě nuda, jo. A celý tohleto poletí, dezinformací je nuda. A nějakým způsobem čekám, že to prostě vymře, respektive se to stane tak součástí, jakoby, té naší atmosféry, že to nebude mít prostě takový vliv, jo. Tomu, že to takhle proběhlo, tak díky tomu máme tady nějaký věci, které předtím tady nebyly, aspoň to, že víme, že nějaký takový fake news jsou, že ta propaganda takhle funguje, že funguje z obou stran, že prostě ty velké společnosti na nás sbírají ty velké data, Facebook se teďka chce proměňovat a tak. Odkryly se karty těch různých dezinformačních serverů a těchhle těch jakoby prokremelských, když to takhle řeknu. Jo. Aspoň víme, jak na tom jsou, reportéři různý prostě zkoumali nějaký financování zatím. A už aspoň můžete jim věřit nebo nemusíte, ale minimálně ty informace o to jsou. Ale zase, co chci říct, je to, že se odkryla i stránka těch jakoby mainstreamových médií a těch jako západních věc, prostě aféry BBC a CNN, jo, ať už v Ukrajině nebo prostě i Británii, co, že stageovali nějaký reportáže a díky tomu jsme zjistili, že ty reportáže se takhle prostě dělají, protože prostě chtějí mít dobrý záběry. Jo, a víme, že noviny dělají clickbaitový titulky a to už je taky trapný a už to všichni taky tak nějak jakoby vědějí, doufám. Nebo hodně lidí to tak, čím dál víc lidí to tak ví. A celý tohle je takový vyčpělý. Jo, to jsem chtěl ještě vlastně říct. Manipulátoři teďka psali nějaký článek a normálně tam citovali Aeronet, jo. A z toho něco vyvozovali. Úplně seriózně použili Aeronet jako informační zdroj ohledně nějakých lidí prostě, protože jakoby skenovali, jak tahle ta komunita alternativní s nějaký tam jsou spory mezi lidma a oni to využili a úplně bez jakýkoliv ironie a něčeho tam prostě regulárně citovali Aeronet. Manipulátoři versus Aeronet, to je prostě úplně černá a bílá. Jo, to je přesně to, co jsem, to je i jeden důkaz toho, jak se to posouvá. Prostě tato scéna, ta fake news dezinformační, už je prostě nějakým způsobem vyčpělá a posunulo se to do nějakého dalšího levelu. No a to mě vrací k tomu, co chci říct důležitý, jo. Že právě jak se smete tato bublina těchhletěch jakoby falešných zpráv a těch vymyšlených a těch jakoby nereálných, neskutečných, tak zase se vrací do hledáčku, nebo vrací, ona tam vždycky byla, je právě ta jakoby ta autenticita a ta jakoby upřímnost a pravdivost těch lidí a osob. A to je právě třeba v té politice, a to je právě třeba u té Čaputové. A kdo mě sleduje díl, tak ví, že o té autenticitě mluvím už jako by dlouho. A podle mě o ní budu mluvit ještě dlouho, je to na samostatný video, kdybych doktor měl náladu a čas a energii to nějak jako rozpitvat nějak filozoficky a tak. Což se nejspíš nestane. Tak prostě to je ta hlavní zbraň, co ty prostě lidi v sobě budou mít. Samozřejmě třeba pro politiku je důležitý, aby ten politik měl i aby byl kompetentní, aby byl prostě dobrý manažer, dejme tomu. Jo. Tak to jsou všechno důležité věci, ale pokud nemá tu autenticitu, tak tohle, tak mu to fakt dost podráží nohy. Když budete mít vedle sebe stejný politiky, který mají stejný, jsou tak nějak stejně schopný, ale jeden bude prostě autentický a druhý bude jaký panák, tak ten panák prostě vyhoří. Jo. A ta pravdivost prostě bude fungovat vždycky líp. Jo. A proto se mi líbí politici, kteří jsou takhle autentický. Já je tak vnímám, jo, můžou mě očarovat a třeba mě oblblili natolik, že si to myslím o nich špatně, že jsou jakoby falešní ve skutečnosti. Ale já mám pocit, vzhledem tomu, jak vím o sobě, že jsem empatický a tak znám se tady trošku, že jakoby do toho trošku třeba vidím. Takže proto já nevím, proto mám rád Piráty a Bartoše, jo, protože Bartoš je takovej, Michálek je taky takovej, jo. Všichni ty Piráti jsou takový, někteří jsou takový koženější, ale mám tohle z nich, mám pocit hodně z nich, jo, a to je podle mě super, jo. Proto mě baví i třeba Fiala z ODSky a nebaví mě ten druhej, jak se jmenuje, ten místopředseda, jak byl občas otázka, ale Fiala mě přijde taky takový, jako že tu svoji panákovitost, že to je prostě on, jo, to, že to je takový takový profesor. A jak se našel v těch různých teďka vdušenějších hláškách a tak, tak jako proč ne, že? Baví mě Zdechovský z Lidovců, europoslanec, který je taky jakoby do toho jde tak jakoby srdcem. Bělobrádek byl takovýhle stejný, jo. Protože to pak poznáte, když sledujete ty jejich vyjádření a pak si přečtete třeba tu Bělobrádku, jsem si přečetl Bělobrádku knížku, která taky může být prostě fejková, jo, jakoby smyšlená. Ale prostě v takovém rozsahu ten text, když je konzistentní, tak se tomu fakt dá dobře věřit. A prostě ta knížka, ta jakoby jeho osobní historie odpovídá tomu, jaký je teď a prostě je to celý to vytváří uvěřitelný obraz, jo. Tak, a takže si myslím, že tahle autenticita prostě nakonec vítězí, jo. A to mě právě vede i k tomu, že se divím, proč tyhle furt lidi věří Okamurovi třeba, který je prostě falešnej, ale
On v tom, když se baví s těmi lidmi, tak je asi nějakým způsobem upřímně. Já jsem se s ním nikdy nebavil, jo. A když se s ním jakoby jste na jeho notě, tak on prostě, on asi umí tak dobře přesvědčovat, jo. Jo, ale fakt je prostě, podle mě, to je jasný, jak je falešný, no, tak prostě někdy jsou hodně lidí, kteří na to hrajou, a to platí pro Babiše, že jo, který taky nějakým způsobem je pro lidi, co ho nemají rádi, tak je prostě taky to gauner, dá se říct, a falešnej a predátor, tohle tamhle, já nemůžu ho vystát, ale lidi mu furt strašně jakoby věří, no, takže jakoby to s tou autenticitou nakonec nebude horký. Tak, to já možná stěnu 4 témata, protože já jsem chtěl ještě říct zpátky k té Čaputové, přestřihám to nějak asi ne. Protože to jsem si vybavil, když se bavím o tom Babišovi, jo. A jak jsem zmínil na začátku úplně, že i Kiska má nějaký škralupy na minulosti a nějak se to na ně vytahuje. Na tu Čaputovou se snaží něco najít, třeba, jo. A jakoby, jestli nám to dává právo ty lidi uznávat, když mají takovýto škralupy, jestli jako... takovýhle lidi vůbec můžou v té politice být, nebo jestli jakoby v tu chvíli, nebo jestli spíš máme právo je kritizovat za to, že něco dělali v minulosti a co dělají teď, jo. A můj třeba argument u toho Kisky byl, když jsem řešil nějaký ty jeho aféry v minulosti, že dobře, tak to třeba asi udělal, ale já řeším, jaký je teď, jo, protože prostě teďka i v té prezidentské funkci fungoval dobře, i to, co dělal předtím, s tím dobrým andělem, myslím, tak to je taky jakoby v mých očích super, jo, a to, že udělal něco v minulosti, jakoby, že to v mých očích si to odčinil, jo, že mu to jako můžu odpustit. A to platí, a tohle podle mě by se dalo použít jako univerzální princip, protože prostě lidi si měnějí. A pokud něco udělali v minulosti, nejvíc by to přiznali, tak on to ani nepřiznává, no, tak možná to nakonec bylo jinak, jo, možná to proti i to Kiskovi té kampaně, nebo to je možná jako jehat, jo, já nevím, no. Nemyslím si to. No, ale prostě, jakoby, klidně bych lidem odpustil to, co udělali v minulosti, když pak prostě nějakým způsobem to odčinějí, tím líp vlastně, jo. A tohle by se dalo teda použít třeba u Babiše, jo, že teď dobře, tak byl takový gamler něco tamhle, ale teďka dělá prostě pro nás, je to státní a prostě ta země funguje a dělá pro nás, pro lidi a tak, takže mu ty minulý hřichy odpustíme. Tohle je možná jakoby to myšlení těch nějaký části voličů, ano, že prostě si už nakrát a teď už to je dobrý. Jo. Takže potud by to souhlasilo nebo by to odpovídalo tomu, co jsem říkal o tom jakoby odpuštění nebo odčinění. Jenže problém u Babiše třeba je, že on ten gauner je furt doteď, jo. Jakým způsobem lže, nebo mlžil kolem prostě Čapího hnízda, jo. Jakým způsobem jenom populisticky prostě nahrává lidem, aby chytal prostě hlasy od důchodců a takovýhle věci. To jsou prostě takový jakoby nízký činy, jo, jakoby třeba v mých očích, jo. Takový prostě laciný. A rozhodně mu to nezvedá jakoby kredit, jo. A to, že prostě dobře reprezentuje u Trumpa, tak jakoby v pohodě, jo. A to, že je pro západní, taky dobrý. Ale prostě má těch škralupů tolik doteď, že to odpuštění tam se hledá prostě těžko a nelze najít. Tak. A zpět ještě k tomu jakoby třetímu, teď už čtvrtému tématu, který jsem chtěl ještě říct, to video furt není zas tak dlouhý, tak to zpřižijete. Jen mě pobavil jeden komentář od Pavla Stigura Nováka, jak jsem točil video o těch středoškolácích, co stávkujou pro klima. Tak mi tam napsal komentář, já ho tady dávám určitě, něco ve stylu, že nevím co, ale že to, že ještě je pro mě jako záchrana, že se dívám na seriál Mad Men, takže ještě jakoby vidí, že se můžu jako zachránit, jo. A mě to přivedlo vlastně k myšlence, s kterou jsem se setkal už jako víckrát ve svých komentářích, že jakoby ty diváci moji mě vnímají, možná i lidi jako v okolí, jako že jsem nějakým způsobem, že jsem naivní nějaký, že jsem prostě jakoby mám ty povrchní názory a že prostě ještě to nevidím jakoby tak do hloubky. A že jakoby si myslej, že jsem na nějaký cestě a že jakoby dospěju k tomu jakoby jejich poznání, že jsem ještě, jakože ještě je pro mě naděje, že se ještě jako spravím, jo. Že se z tohohle jako vyléčím, z toho, co mám, jo. Že jsem jako na nějaký cestě. Jo. A já když jsem si tohle uvědomil, jsem se musel tomu smát, protože prostě, jakoby tohle její představa v hlavách těch lidí, jestli teda fakt existuje, tak je prostě jakoby fakt směšná, jo. Protože za prvý je na jednu stranu jakoby arrogantní pyšná z jejich strany, že jakoby ten jejich pohled je ten správný. A zároveň jakoby i to jakoby podcenění jakoby týmí osoby, že jakoby je nějaká jakoby nedodělaná, přitom prostě já se cítím už jakoby, to je jakoby paradox, na jednu stranu dodělaný, tam kde jsem teďka tady a teď, protože jsem v té přítomnosti takový, jak jsem plný a plnější být nemůžu, když to je mu takhle trošku spirituálně, mysticky, ale zároveň samozřejmě pokračuju dál, jo, a budu se měnit, jo.
A já jsem zrovna člověk, který, protože jsem filament vody, tak to já si vykládám, tak jsem taky jako proměnlivý a klidnit a jsem schopný ty názory své proměňovat a díky YouTube to časem na to video jsem své názory hodně posunul někam dál. Ale ty moje východiska jsou furt stejný a nemění a ty se prostě nezmění, jo. Já jsem tomhle tomu taky se snažím být prostě autentický. To já začal točit dřív kvůli tomu, že nesvítilo sluníčko. A teďka nakonec mi svítí, no, ale to přežije. Takže já prostě, já už jsem takovýhle jako hotový, jo. A jestli si někdo myslí, že jakoby ty moje názory se posunou někam dál, tak fakt jakoby neposunou. Už právě díky tomu, že jsem se dostal dost hluboko do těch jakoby druhých názorů. Že jsem si díky tomu jakoby potvrdil ty svoje, jo. Možná to je nějaká jedna z těch jakoby kognitivních jako chyb v mozku, jo. Že si prostě o to víc lpím na těch svých názorech. Ale prostě i ta naivita nějakého člověka, i to sluníčkářství, i ten idealismus prostě, i ta slepá důvěra, já nevím, v něco, nebo důvěra v lidi, jo, nebo prostě celkově třeba ten můj přístup. Tak to je taky jakoby autentické chování celého hotového člověka. To se nemusí nikam měnit. Naivita není nemoc, která se vyléčí. Takhle mě může zůstat celý život. A já, když teďka vidím v tom tu hodnotu toho, tak já se toho zbavovat rozhodně nechci, jak mě takový budu celý život. A to je prostě hotovo konec. A jakoby žádný vyléčení na mě nikdy nečeká. Tak jenom tak jsem si vytvořil takovou představu, že si tohle lidi můžou myslet, no ale tak třeba ne. Tak jo, to by bylo všechno. Nakonec to bylo snad celkem i nabitý, no tak dobrý. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi komentář, co si o tom myslíte k těm jednotlivým tématům, co vás tak zaujalo, ať už ta Čaputová a slovenský prezidenti, nebo bublina sociálních sítí, fake news a dezinformací. Pochvalte mi, že jsem si rýpnul do BBC a CNN. Takže jo, to už je opravdu všechno. Like, komentář jsem říkal. Takže se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. To není žádný tajemství, jenom prostě jsem chtěl říct, že jsem měl jen chuť točit, tak jsem si řekl, že bych natočil kartolu, protože jsem měl hlavě takový tři témata, ale vůbec jsem to neměl připravený. Ale nechci to říkat na začátku videa, protože bych tím mohl odradit svoje diváky nějaký, protože by si řekli, co to je za debila, že si to ani nepřipraví. To stejně vždycky to tak vypadá. Jenže mezi tím, než jsem jakoby došel z domu do auta, tak se mi ty témata protlačily tolik hlavou, že už vlastně tu přípravu jakou s takovou smám, no, tak to zkusím natočit a uvidíme. Takže zdar, jenže vy už jste to viděli. Takže tak.